tip to před nějakým filmu, kde máme se přivolí, kde se jmenuje. Ještě. Jo, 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 Tyjo, to je úplně jiný vystupování. Táček by se na to nezmohl, ten by z toho vypadl jak hruška. To je asi au revoir! Ciao, fesciato! Bonjour, je suis votre assistant. Ja jsem vaše asistentka. Merci. Bonjour, merci, mon chéri!